Takže dobrý večer. Dneska bych se kouknul na takovou jednoduchou věc, jak vyměnit tyhle ty bláznivý boxy za stromy. Takže si najdete nějaký jednoduchý strom, který máte vymyšlený. Já mám takovejhle čárovej. A je to strašně jednoduchý, teda aspoň ve SketchUpu to je jednoduchý, jo. Neumím to přesně v těch ostatních programech, myslím, že v Brexkeru by to bylo úplně stejný. No nicméně, tím, že jsou to všechno instance jednoho bloku, tak v podstatě vymáznete samotnou tu krabici a přes Ctrl+C, Ctrl+V tam jednoduše vložíte samotný ten strom přímo do té instance, to znamená do toho bloku. Jo, teď si s ním jako jednoduše pohrajete ještě z hlediska toho, jak by měl být asi vysoký. Ony ty boxy byly trošku vyšší než ten strom. Takže ho vezmeme a zvětšíme. No a velmi jednoduše tak dosáhnete efektu v podstatě dokonalý krajiny. Dokonalý. Kromě toho jsme. Bohužel se to musí udělat pro každou dlaždici zvlášť.